on the corner of Main Street, trying to keep it in line. You say I wanna move on, you say I'm falling behind. Read my mind. Read my mind. Never really gave up on breaking out of this two-star town. I got the green light, I got a little fight. I wanna turn this thing around. Read my mind, babe. Read my mind. Good old days, the honest man, the restless heart, the promised land, the subtle kiss that no one sees, the broken wrist and the picture piece. Oh, I don't mind if you don't, 'cause I don't shine if you don't. Put your back on me, let me make shit right. Funny how you just break down, waiting on some sign. I put Ďakujem, posadte sa. Tak, poďte na to, ideme budget tridu. Read my mind. Teenage queen, loaded gun, the drop dead dream, the chosen one, a southern draw, the world unseen, a city wall and a trampoline. Oh, I don't mind if you don't, 'cause I don't shine if you don't. Put your back on me, let me make shit right. Until I fall, you never return that call. Shayoriye shukariye makirude palamande makirude palamande shayoriye shukariye makirude palamande makirude palamande halam peklanmanı çay şukariye moci dilan çay şukariye irindik mat halam peklanmanı çay şukariye moci dilan çay şukariye irindik mat Čau, jak se máš? Mé jméno Borat. Já rád vás, já rád sex. To je fajné. Zde má země můj Kazachstán. Ona nacházet vedle Tadžikistán, Kyrgyzstán a idioti Uzbekistán. Zde mé město Kůsek, zde orky, nás znásilňovač. Fujky, fujky. Ale znásilňují jenom lidi orky, ne? A zde to být Mugdar Sagadov. Stará se o traktory a potráty. Fajné. Zde můj dům. Vstoupit, prosím. Zde můj soused, Nursultan Fujambaj. On byl parádní svíně. Já udělat okno ze skla, on požít taky okno ze skla. Já udělat schod, on mi taky schod. Já budík s rádiem. Na to on chudý, to moc fajné. To být Natália. Je to má sestra. Što ta nejlepší prostitútka v celém Kazachstánu. Fajné. A zde moje maminka. Ona nejstarší žena v celém Kuseku. Je jí 43. Já ji rád. A zde to má žena Oksana, ale ona je nuda. Čo jsi povedal? Kolik jsem zas neřekl. Ja ti dám, ty chudý hajzel. I když Kazachstán být překrásná země,
i my tady mít své problémy. Ekonomické, sociální a židy. Proto mě ministerstvo školství vyslalo do Slovensko. Do nejsuper země ve světě, abych já vzal lekci pro Kazachstán. Proto vycestuji s naším vrchním producentem Azamátem Bagatolem. Azamat. Ela! Dzień dobry. Ten nastal čas pořídit autobus. Dobrý deň. Dobrý deň, pani. Co by tohle za auto? Škoda super. Veľmi dobré auto, najnovší typ. Máte len záujem? Fajné. Víte, můj přítel mi poradil, abych koupil takové auto, co je opatřeno kundolapem. Váš priateľ si myslel auto. Ženy milujú rýchle autá. Ano, a kde nacházet tenhle lapač? Žiadny lapač tu nie je. Ne? Myslel auto. Auto samotné No. priťahuje ženy. To ano. A co stá tenhle šuper? 30 000 eur. Fú, víte, já hledám auto něco mezi 600 a 650 doláry. Za 650 tu nemáme, ale môžem vám predať za 700, ktoré je síce staré, ojazdené a nemáte naň záruku. To fajné. Víte, když já koupil svou ženu, ona velice silná na poli s pluhem, všechno v posteli fungovalo, ale za 3 roky, když jí bylo 15 roků, ona velice zeslábla, její hlas hrubý, boraté a narostlo na ní spoustu srsti. Jak já vím, že se mi tohle nestane s autem od vás? Nebojte sa, na to vám dáme záruku. Fajné. Leva. Azamat. Leva. Lava. Kena. Fajné. Co by tohle? Zdravím, ja Borat. Těžší poznat. Jdeme na tu. Ja? Levo. Co by tohle za pes? To je nejaká polovičná zmes. Je to kotě v pohodě? Nie, to je fenokačka. Áno. A co by tohle? Syr emmental. Že jste mental? Nie, to je druh syru. A to je od vás moc hezké, že necháte tady mentála sedět u stolu s vámi, s zdravými lidmi. Ili, Azamat, ili. Fajné. Král v zámku. Já mám židli. Jdeme na to. Dobrý deň, prepáčte, že vyrušujem, mám tu dopis pre pána Borata. To ja. Ček dobrý. Co stalo? Umíte číst? Je mi to ľúto. Co stalo? Vaša žena zomrela. Chcete říct, že moja žena je mŕtva? No bohužiaľ. Paráda! Fajné! Paráda! Azamáte, teď já potřebuji najít novou ženu. Lava? Težino, vezmeš si mě za muže? No určite. Nemusíš to hlásit! Azamat! Kena, lava! Neboj! Já ještě vezmu její oblíbenou knihu. Fajné. Bola som pozrieť dole zastupovanie. Chýba triedna, máme na celý týždeň domov. Dorazili s Kateřinou zpět do Kazachstán. Mi velice zalíbený. Ona napřed nezhovorčivá, ale já vzal její oblíbenou knihu, aby ona cítila jako v dome. A to můj soused Nursun tam pojambaj. On by požád svině. Já pořídil iPod, ale on jenom iPod mini a ten pro mrňáta. Děkuji za dívání mého filmu. Čenchuj.